Teplice vyhráli na Baníku. Pro Baník velká komplikace, ale pozor, Teplice dokázali vyhrát ve Vítkovicích po druhé za sebou. Na jaře to bylo 4-2, tentokrát 2-1. Vítězný gól dal Abdallah Nieng. No a teď se zeptám na situaci kolem Pavla Vrby. Jestli, Ivo, ty si myslíš, když to sleduješ zpovzdálí, majitel Brabec, jak dlouho bude mít trpělivost, kdyby to dlouho nešlo Baníku, protože Pavel Vrba je jeho vysněný trenér. Tak jestli odhaduješ, že třeba dokáže obětovat i celou sezónu? To je otázka, no. Tak jak říkáš, ta fotbalová veřejnost ví, že pan Brabec si pana Vrbu přál do týmu, je tam z toho okolí, takže je určitě kvalitní trenér, což několikrát prokázal. Samozřejmě asi nějaký čas to ještě potrvá, než si tomu z toho sedne, než ty hráči přesně pochopí tu trenérovou taktiku, trenérový vnímání fotbalu a tady ty věci. A ne, těžko říct, jako jak dlouho bude mít pan Brabec trpělivost. Já si myslím, že se Baník zvedne. Ta liga to potřebuje, aby Baník byl dobrý, aby tam chodili lidi, protože si myslím, že to je krásný zápasy jsou, když má Baník vyprodáno a ty lidi tam chodí, takže i Baníku prostě přeju, ať se jim daří, aby tam chodili lidi, aby byly vyprodaný stadiony a uvidíme, jak dlouho bude mít pan Brabec trpělivost. Já si myslím osobně, že Baník se zvedne a bude dobrý. Pavel Vrba také říkal, že možná chce po hráčích něco, na co nejsou zvyklí. Ty jsi to někdy zažil, že přišel třeba nový trenér a chtěl něco, čemu jsi třeba úplně nerozuměl? Já každý rok. Já nevím, já si myslím, že ne. Tak jako každý ten trenér má svoji strategii, co chce hrát, a já si myslím, ty hráči by to měli pochopit. On chce hodně mezi hru, kombinaci, rozehrávku, konstruktivitu. Tak to je víceméně všude tady to, takže já si myslím, že trenér tam nenastavuje nic nového, co by neuměli chápat. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.